Plastová polévka nabraná v severním Pacifiku. Takhle vypadá. Všechny tyto věci předvídáme, ale když pak vidíme, jak se mění ve skutečnost, šokuje nás to, přestože jsme to předpovídali. Tohle je průměrný obsah plastů v žaludku ptáka. Kdybychom to převedli na proporce člověka, měli bychom v žaludku zhruba tohle. Oceány plastů. V uplynulých 5 minutách jsem si udělala malou procházku kolem Compton Creeku, abych se podívala, kolik za tu dobu najdu polystyrenových kelímků. To, co tady vidíte, by po sobě zanechalo 6 lidí, kteří by po dobu jednoho týdne pili každý den jednu kávu. Spousta lidí si myslí, že jejich individuální jednání nemá žádný vliv. Pokud si však tohle množství vynásobíte miliony a miliony těch, co pijí kávu jen v Los Angeles, začnete chápat, proč v tomto městě vidíme takovéto odpadky v každé řece, říčce i potoce. Za mnou se nachází Compton Creek, jedna z mnoha říček, které odvodňují oblast Los Angeles. Tato říčka se vlévá do řeky Los Angeles, která ústí do Tichého oceánu. Účelem tohoto člunu je získání pozornosti. Chceme politiky, učitele a veřejnost přimět, aby se na nás dívali a naslouchali našemu vyprávění. Při naslouchání příběhu Markuse a Anny, jako byste se ponořili do světových moří a porozhlédli se kolem sebe. Jen v samotném Středomoří unášejí proudy 3 miliony tun odpadků, z toho 80% plastů. Nepřemýšlíme o tom, ale mořské dno není těmito často neidentifikovatelnými plovoucími předměty pokryté odjakživa. Jsme pouze třetí generací, která využívá plasty ve velkém. Tohle všechno je výsledkem 60 let spotřeby. Dovolili jsme plastům kolonizovat moře. Na hladině, pár metrů pod ní i v tisícimetrové hloubce. Tento materiál zůstane na dně celé věky, zvlášť ve velkých hloubkách, kde je mnohem méně kyslíku a prakticky žádné světlo. A to jsou faktory, které pomáhají plasty rozkládat. Takhle tam ale se trvají několik staletí, když se ponoříte skutečně hluboko, třeba do 1000 metrů, představujete si, že uvidíte něco záhadného a naprosto jiného. Jakmile ale i v takové hloubce najdete nechutné hromady plastů a odpadků, kterých je tam opravdu mnoho, úplně vás to připraví o iluze. Oceány jsou napěchované plasty. Násilím je jimi krmíme. Jedno nám však uniká. Oceány nejsou schopné je strávit. Sítě jsou plné, na úlovku však není nic zázračného. Tento materiál rozpoutal v našem současném životě revoluci. Ale za jakou cenu? Co se z plasty stane, jakmile se dostanou do oceánu? Jsou skutečně tak neškodné, jak se nám pořád předkládá? Opravdu nemají žádný vliv na zvířata ani na lidi? Michel Lubry je jedním z vedoucích představitelů Sdružení výrobců plastů. Jakmile do této problematiky proniknete a uvědomíte si přínos plastových materiálů pro společnost a kvalitu života, dojdete k přesvědčení, že plasty jsou fantastické. Pak chcete všem vysvětlit a dokázat, že tento produkt není vůbec nebezpečný a že nabízí řadu báječných výhod. Kdyby plasty neexistovaly, zdroje planety, jako je dřevo, ocel, hliník i všechno ostatní, co využíváme, by byly zcela vyčerpané. Díky plastům, které byly průmyslově řečeno vynalezeny v 50. letech, jsme schopni vyrábět spoustu materiálů a produktů, jež využíváme opravdu každý den.
Zrovna jsme se vrátili z pouště, kde jsme na leteckém brakovišti za pár set dolarů pořídili tuhle Cessnu. Nemá křídla ani motor, chybí prakticky všechno, kromě trupu, který je ale ideální, protože je lehký. Dveře i okna jsou neporušené a vodotěsné, nebo z nich teprve vodotěsné uděláme. Marcus Ericsson je zapáleným bojovníkem proti plastům. Po amerických řekách se už plaví 15 let a byl svědkem nárůstu znečištění, které se stále zhoršuje. Jednoho dne se Markusovi zdálo, že se o tento problém zajímá celý svět. Doufá, že planetu zmobilizuje tím, že se bude plavit po moři v kabině starého letadla, umístěného na 15 tisících plastových lahvích. Na tři. Raz, dva, tři. S energií člověka, který je odhodlaný změnit svět, se vydává na 4000 kilometrů dlouhou cestu přes širý oceán. Tohle jsou vzkazy více než tisícovky lidí, školáků a obyvatel z celé země. Některé dokonce až z Chicaga, ve kterých píší o oceánu a plastech. Vezmeme je za oceán, podělíme se o ně z politiky a pokusíme se je přimět, aby s tímto vážným problémem něco udělali. Tohle je náš vzkaz v lahvi. Nacházíme se v Centru mořských savců, jedné z největších organizací tohoto druhu na světě. Už 35 let tisíce dobrovolníků neustále zkoumají pláže a vody podél celého pobřeží Kalifornie a pomáhají podvyživeným nebo nemocným zvířatům. V průběhu let se museli naučit léčit nový druh zranění. Počet zvířat, která do našeho zařízení přijímáme kvůli znečišťujícím materiálům, se jednoznačně zvýšil. Máme tu například vlasec, včetně háčku, který jsme vyjmuli z žaludku rypouše severního. Máme tu i silnou černou pásku, která byla omotaná kolem krku lvouna. Tento monofilm měl rovněž ovinutý kolem krku lvoun a vytahovali jsme mu ho i z tlamy. A nakonec tu máme i lanku a šňůru z balónu, do kterých byl zamotaný lachtan guadalupský, což je ohrožený druh. Je to tedy skutečně vážný problém. Do ztracených sítí se ryby nepřestanou chytat. U poloviny přijatých tuleňů a lachtanů se jedná o případy strangulace. Osmdesát druhů velryb se kvůli plastům potýká s problémy. Plasty mohou zohavovat a zabíjet. A také zadusit. Ačkoliv se dobrovolníkům z Centra mořských savců podaří každý rok zachránit desítky zvířat, k drtivé většině se nedostanou. Je vidět, že se vlasec zařízl dost hluboko. Největší problém spočívá v tom, že zvíře, ať už samec nebo samice, ještě o něco povyroste, ale vlasec ne. Po čase to může dopadnout tak, že zvíře uškrtí, nebo mu zabrání přijímat potravu. 4 z 5 plastových předmětů nalezených v moři pochází z odpadků, kterých jsme se zbavili na pevnině. Tohle jsou některé z bezprostředních obětí. Obětí čítajících na 300 mořských druhů. Nizozemský odborník na mořské ptactvo Jan van Franeker zahájil před 20 lety experiment s buřňáky, kteří se běžně vyskytují v severní Evropě. Chtěl zjistit, čím se živí. Jednalo se o naprosto nekomplikovaný výzkum. Jeho výsledky však byly velmi překvapivé. K výzkumu buřňáků a plastů jsem se dostal víceméně náhodou. V 80. letech jsem totiž v jejich žaludku našel větší množství umělé hmoty a čehosi, co jsme později identifikovali jako průmyslové plasty. Když jsem poprvé objevil v žaludku ptáka umělou hmotu, ohromilo mě to. Jan upozornil své evropské kolegy.
Byl odhodlaný zjistit, kolik buřňáků je tímto způsobem zasaženo. Obdržel a analyzoval 3000 ptáků, žijících podél pobřeží 8 zemí. To zelené je část nylonu. Tyto kousky igelitového sáčku jsou stále vlhké a špinavé. 95% těchto ptáků připomíná letající popelnice. Je tu také spousta fragmentů rozložených plastových předmětů a taky máme nejméně 7 průmyslových plastových granulí. Tohle je průměrný obsah plastů v žaludku buřňáka žijícího v jižní části Severního moře. Kdybychom to převedli na proporce člověka, měli bychom v žaludku zhruba tohle. V tomto případě tedy není třeba diskutovat o tom, zda je to dobré nebo špatné. Shodneme se, že zdravé to rozhodně není. Podle OSN jsou nyní plasty součástí potravy poloviny druhů mořských ptáků. Díky využívání plastů chráníme naši planetu, klima a také samotný vývoj. Kdybychom museli plastové obaly nahradit jiným materiálem, jejich váha by se čtyřnásobila, cena zdvojnásobila a množství odpadů by bylo nutné vynásobit číslem 1,6. Plasty unášené proudem. Markus a jeho kamarád Joe plují středním Pacifikem na plavidle sestávajícím z tisíců mírně prosakujících lahví. Markusův plán už zabral, jeho snahu sledují na internetu miliony lidí. Možná tím oslovíme politiky, kteří by mohli pomoct udržet využívání těchto syntetických chemických látek na uzdě. Byly sice výhodné, ale jen krátkodobě. Teď zjišťujeme, že jen znečišťujeme náš svět a já mám opravdu pocit, že to ovlivní i příští generaci. Moje děti zakusí následky. Proto cítím povinnost něco udělat. Je to povinnost. Když víte, že se děje něco špatného, nemůžete tomu jen tak přihlížet. Jinak se stáváte spolupachatelem. Ve 20. letech minulého století dostal jeden anglický aristokrat, výstřední, avšak mimořádně prozíravý nápad. Několik lodí, které pravidelně křižovaly oceán po stejných severoevropských lodních trasách, vybavil nezvyklým přístrojem. Jednalo se o zařízení na sběr vzorků. Lodě je od té doby tahaly za sebou každý měsíc. Tohle jsou stroje času, které je třeba střežit jako poklad. Obsahují kazety, které umožňují sledovat vývoj planktonu v kanálu La Manche a severním Atlantiku. 170 tisíc vzorků, které byly odebrány na trasách dlouhých přes 8 milionů kilometrů. Pavoučí síť, splétaná déle než 100 let. Tyto přístroje poskytují nečekaný a vzácný vědecký důkaz. Napadlo nás, že pokud zařízení odebírají planktonové organismy, možná zároveň zachytávají i drobné částečky plastů. Proto jsme zpětně prošli historické vzorky z 60. až 90. let, porovnali množství plastů v průběhu času a zjistili, že při porovnání 60. a 90. let došlo k výraznému nárůstu. Tento britský vědec má důkaz o zvýšeném znečištění kanálu a Atlantiku. Plasty se v prostředí ve skutečnosti nikdy nerozloží. V průběhu času se jen rozpadnou na menší části.
Takže i kdybychom zítra výrobu plastu zastavili, což bych ovšem neobhajoval, protože se domnívám, že plasty mohou společnosti přinášet řadu výhod, ale i kdyby k tomu došlo, zůstane nám tu dědictví v podobě plastů, které už jsme vyrobili a které se budou rozkládat ještě celá desetiletí a staletí. Markus se chce o tento vědecký poznatek podělit. Všechny plasty, které kdy skončily v moři, jsou stále tam. O 3 měsíce a několik bouří později konečně dorazil na svém člunu z plastových lahví na Havaj. To stačilo na to, aby ho zde přijali jako novodobého hrdinu. Jeho boj začal upoutávat pozornost. Množství plastů v mořích stále narůstá a jejich objem exponenciálně roste. Cílem našeho snažení je upozornit na to svět a pak diskutovat o řešení, o tom, co s tímto problémem dělat. Zatímco Markus má plné ruce práce s šířením osvěty, na druhé straně planety je Richard Thompson zaneprázdněný shromažďováním vědeckých důkazů o kontaminaci mořského prostředí plasty. Tohle jsou plasty, které vznikají rozkladem velkých kusů a mě zajímalo, jak vypadá nejmenší částice plastu, která se vyskytuje na pláži. Tento úkol jsem před více než 10 lety svěřil 2 svým absolventům. Richard objevil fragmenty plastů, které lze měřit v mikronech. Jsou tedy menší než lidský vlas a našel jich obrovské množství. Ze všech částic, které jsme extrahovali a které vypadaly poněkud neobvykle, patřila přibližně 1/3 prokazatelně mezi plasty. Domníval se, že jeho nálezy na pláži v Plymouthu jsou možná důsledkem nějaké mimořádné události. A tak provedl analýzu písku z 10 dalších britských pláží. Poté prověřil všechny studie na stejné téma provedené po celém světě. Tento materiál jsme našli na všech místech, která jsme zkoumali. Ta všudy přítomnost mě překvapila. Věděli jsme, že na hladině oceánu plavou velké odpadky a že pokrývají mořské dno i ve velkých hloubkách, ale zjištění, že pláže po celém světě jsou kontaminované drobnými částečkami plastů, mě opravdu velmi překvapilo. Čekal jsem, že jakmile se přesuneme do odlehlejších lokalit, plasty v této mikroskopické podobě tam nenajdeme. Opak byl ale pravdou. Lidé si myslí, že plasty znečišťují přírodu. Naprosto totiž ignorují ohromné množství výhod, které plastové materiály přinášejí. Lehkost, menší spotřebu a tak dále. Jestliže jsou vozidla lehčí, mají automaticky nižší spotřebu. Úspora paliva se pohybuje kolem 0,3 litru na 100 kilometrů. Kapitán Charles Moore už se nemůže dívat na to, jak oceány využíváme jako smetiště. Vedlejší produkty plastů sleduje až k počátkům jejich vzniku. Plasty, ze kterých následně vzniknou lahve, tašky nebo bublinkové folie, se vyrábějí z ropy. Poté se dodávají výrobcům ve formě malých granulí. Tohle jsou plastové granule. Unikají z tohoto ventilu. Vypadnou tudy, vysypou se na zem a po mnoha letech, co se to tu takto děje, se jich tu nastřádají miliony a miliony.
Říká se jim slzy mořských panen. Tyto nevyužité granule následně pronikají do vodního řečiště. Když prší, z tohoto podniku dodnes unikají miliony granulí. Je to tedy nelegální skládka předvýrobních plastových granulí. V tomto podniku se vyrábějí tašky, jedná se tedy o polyetylenové granule. Ve sladké vodě plují na hladině. Tohle jsou granule z vlakových vozů. Smyli je z nich a spláchly sem do kanálu, který ústí do řeky. Miliony těchto granulí se dostávají do oceánu těmito malými otvory. Vidíte, že leží všude kolem kanálu. Za 3 dny, během kterých jsme ze zdejších řek odebírali vzorky, jsme jich našli 236 milionů. Za pouhé 3 dny odteče řekami do moře 236 milionů granulí. Charlese Moora dohánějí plastové odpady ke vzteku, protože i on sám ví, že nikdy nezmizí. Kapitánův život se změnil před 12 lety, když plul po málo využívané lodní trase přes tichý oceán. Kdykoliv jsem si udělal chvilku na pozorování oceánu, vždycky jsem v něm něco uviděl. Dokonce jsem se sám se sebou vsadil. Teď půjdu ven, budu pozorovat oceán a nic neuvidím. Samozřejmě jsem tu sázku prohrál, protože jsem vždycky něco spatřil. Díky tomu jsem si postupně uvědomil, že je něco špatně. Po návratu nechápal, že se takové množství plastových odpadů dostalo tak daleko od civilizace. Rozhodl se vrátit zpátky a problém vyjádřit v číslech. Byl to pro mě obrovský šok a neuvěřitelně mě to překvapilo. Když jsme poprvé vytáhli síť, byli jsme v šoku. V tu ránu se nám rozsvítilo a pomysleli jsme si, pane bože, co jsme to provedli. Kdekoliv v oceánu můžete nahodit síť a vytáhnete takovéto plastové odpadky. Zdravím vás, jsem doktor Markus. Nacházím se v tichém oceánu uprostřed pustiny, kde hledám plasty. A že jich tu je. Kapitán Charles Moore založil nadaci Algalita a aktivista Markus se k němu se svým početným týmem připojil. Získali vládní granty k výzkumu této oblasti. Od té doby pravidelně filtrují oceán. Tohle vypadá jako uzávěr láhve. Momentálně jsme s vlečnou sítí na širém moři asi 7 hodin. Je široká asi jako sekačka, takže nepokryje příliš velké území. Jako byste na fotbalovém hřišti prověřili prostor o délce 2,5 cm a šířce lidského vlasu. Oceán je tak rozlehlý, že jsme se sítí projeli jen velmi úzký pás a přesto jsme našli takovéto množství plastových odpadků. Vzorky kapitána Moora rozdmíchaly celosvětovou polemiku. Objevil totiž odpadkový vír a pověděl o něm světu. Rotující proudy v severním Pacifiku nasají smetí z amerického kontinentu do odpadkového víru, v němž se připojí k odpadkům připlouvajícím z Asie. Některé havajské ostrovy a pláže stojí této mase plastů přímo v cestě. Souostroví je obětí věcí na jedno použití, kterých se zbavují všechny země přiléhající k Tichému oceánu. Tohle pobřeží jsme začali čistit v roce 2003. Od té doby jsme jen na těchto několika kilometrech pobřeží nazbírali přes 90 tun odpadků. Odpadky jsou unášené silnými mořskými proudy. Víří ve spirále nejméně 10 let a nakonec skončí ve stojaté mase ve středové oblasti, jejíž plocha zůstává dosud neznámá. Charles Moore se svým týmem stanovili operační postup. Vzorky se odvážejí na pevninu, kde se následně zkoumají. Jednotlivé expedice stále podrobněji odkrývají rozsah problému. V
Odchytili jsme 671 ryb šesti různých druhů a více než 35% z nich mělo v žaludku nejméně jeden kousek plastu. Chceme tento problém řešit. Ačkoliv tyto ryby mohou některým lidem připadat nechutné, v mých očích vypadají roztomile a navíc jsou hlavním zdrojem potravy například tuňáků, zlaků a lososů. Lidé nemusí nutně konzumovat přímo tyto ryby, ale konzumují ty, které se jimi živí. Vyvolává to tedy celou řadu dalších otázek o tom, jaký vliv bude mít tato záležitost na naše potomky. Uprostřed odpadkového víru, na hony vzdáleného od jakékoliv obydlené země, Charles Moore se svým týmem zjistil, že mezi našimi odpadky bojují o přežití i ty nejmenší formy života. Medúzy jsou tak zašmodrchané, že nemohou ani plavat. Ovlivněn je dokonce i zooplankton, nejzákladnější prvek potravního řetězce v oceánu. Tyto drobné živé organismy pozřou drobné částečky plastů, které jim uvíznou v těle a zůstanou v něm usazené. Jedná se jen o mikroskopické formy života, které ale bojují o přežití už nyní, protože se noří stále hlouběji do našich odpadků. Šokovalo mě, že ať jsme odebrali vzorky na hladině v 10 metrech, ve 30 metrech nebo až ve 100 metrové hloubce, všechny obsahovaly plasty, každičký z nich. Ve vzorcích z roku 1999 se plasty v planktonu vyskytovaly v poměru 6:1. Nyní v roce 2008 jsme objevili plasty v planktonu v poměru 46:1. To znamená, že v mořském prostředí je 8x více plastů. Všechny tyto věci předvídáme, ale když pak vidíme, jak se mění ve skutečnost, šokuje nás to, přestože jsme to předpovídali. Plastová polévka nabraná v severním Pacifiku. Takhle vypadá. Vědci prokázali, že na této planetě už nezbývá jediná nedotčená oblast. Každý kilometr čtvereční oceánu obsahuje desítky tisíc plastových kousků. Jedná se o výsledek naší spotřeby. Ta činí ročně u každého z nás 100 kilogramů. Vývoj společnosti nezměníme. Stále méně času věnujeme přípravě pokrmů, oběda či večeře. Směřujeme jinam. Máme ve zvyku jíst mimo domov. Stále více využíváme balené produkty, které jsou připravené ke konzumaci. Balené pití a potraviny kupujeme v současné době mnohem častěji než v dobách minulých. Za prvních 10 let tohoto století, tedy od roku 2000, jsme vyprodukovali stejné množství plastů jako v celém uplynulém století. Momentálně každý rok po celém světě vyrobíme 260 milionů tun nadbytečných plastů. Asi třetinu z tohoto objemu tvoří věci na jedno použití, například obaly, které se použijí jednou a pak se vyhodí. Tento materiál se v mořském prostředí drží velice dlouho a my ho přesto použijeme a ještě téhož roku vyhodíme. Jsou oceány přeplněné plasty kvůli naší lehkomyslnosti, nebo je tomu tak proto, že systém nefunguje, jak by měl? Co se stane s plasty, když se jich zbavíme? Tohle je jedna z největších skládek odpadů ve Spojených státech. Skládka Bonny Hill obhospodařuje polovinu okresu Los Angeles. Jedná se asi o 78 měst a 5 milionů 200 tisíc lidí. V Bonny Hill máme dovoleno přijmout 13 200 tun odpadků denně. To je pro představu množství, jakým byste naplnili od branky k brance fotbalové hřiště do výšky kolem 3 metrů. Tolik odpadků přijmeme každý den. Ve Spojených státech a v Evropě se nejméně polovina plastů, které vyhodíme, jednoduše zaveze. Tisíce lahví a tašek končí každoročně na takovéto skládce. V roce 2007 zasypali oba kontinenty tímto způsobem 45 milionů metrických tun plastů.
Spotřeba se exponenciálně zvyšuje a infrastruktura s ní není schopná držet krok. Pouze 5% plastů využívaných ve světě se recykluje. A Západ, tedy hlavní spotřebitel, ani nemá k dispozici prostředky, aby si s tímto problémem poradil. Tohle je přístav Chennai v Indii. Část našich recyklovaných odpadů končí v kontejnerech tady. Naše odpadky se zpracovávají mimo zraky Evropanů za touto bránou, která zůstává obvykle uzavřená. Kontejnery se vyloží a materiál se umístí do tohoto prostoru. V této části areálu se nacházejí odpady různého druhu a původu. Některý materiál pochází z Německa, některý je z Francie, Ameriky nebo ze Středního východu. Tento muž jménem Sunil nám umožnil vstoupit na pozemek společnosti Futura, indické jedničky na poli recyklace plastových lahví. Sunil je zprostředkovatel. Kupuje obsah našich recyklačních kontejnerů a prodává ho zde, kde ho může zpracovat levnější pracovní síla. Obchody jdou Sunilovi dobře. Vývoz použitých plastů se zvyšuje o 30% ročně. Francie vyvezla v roce 2007 do zahraničí 700 000 metrických tun plastů. Jak vidíte, tyto balíky pocházejí z Francie. Poznáte to podle etiket, podle nich snadno identifikujete lahve, které jste mohli použít třeba i vy, a vaše skládky je pak v kontejnerech poslali sem k nám. Tyto dorazily zrovna teď. Zrecyklují je a znovu z nich vyrobí hodnotné lahve nebo jiné produkty, které lze opět použít. Polovina plastů, které Futura recykluje, pochází ze západních zemí. A docela legálně. Recyklační společnosti doufají, že když nám ukáží, jak dobře se dovedou o naše odpadky postarat, podpoří tím evropské spotřebitele, aby jich posílali ještě víc. Vzkaz pro evropské spotřebitele, vlastníky nemovitostí v Evropě, naše evropské muže a ženy, je velmi přímý a prostý. Futura Polyesters je hrdá na to, že je spojována s udržováním čistého a zdravého životního prostředí pro lidi, aby mohli žít na věky. Shromažďujeme lahve, které byly odhozeny do popelnic, a vyrábíme z nich pro vás produkty každodenní spotřeby. Může to být například košile, tričko nebo lahev, ze které pijete vodu, džus nebo jakékoliv jiné nápoje. Snažíme se produkovat minimální množství odpadů. Děláme všechno proto, aby se nám domů nedostaly žádné plasty a nekončily pak v popelnici. Markus a Anna se rozhodli pro radikální řešení. Když jdeme nakupovat do potravin, kupujeme i chleba, který se ovšem někdy prodává v igelitových sáčcích. V takovém případě si musíte zajít do opravdové pekárny. Tohle teď vyrábíme ze starých triček. Shromažďujeme trička ze škol nebo od lidí, kteří je chtějí vyhodit, a používáme je místo igelitových sáčků a tašek. A samozřejmě nikdy nekupujeme balenou vodu. Kdykoliv se někde potřebujeme napít, nosíme si vlastní. Natočíme si filtrovanou vodu z kohoutku a bereme si ji všude sebou. Když si tyto zvyky osvojíte a přizpůsobíte se vlastním potřebám, přestanete na ně myslet a zautomatizujete si je. V igelitových taškách nekončí ani organický odpad, je totiž skonzumován. Ukážu vám naše žížaly. Ano, uvidíte je ve spod. Opatrně, nebo vypadnou. Podívejte se na dno. Je tady šalotka a česnek. To je náš recyklační kontejner. Snažíme se nic nevyhazovat. A když něco koupíme, snažíme se, aby to bylo zabalené v obalu, který se dá recyklovat. Odpadky jsou ve všech směrech vynálezem lidí. Neměly by vůbec existovat. Pokud recyklujete a máte o této problematice nějaké povědomí, víte, že všechno, co koupíte, musí někam přijít.
Pokud domácnost neprodukuje žádné odpady, znamená to, že na skládku ani do zahraničí neputují žádné plasty. A žádné plasty se nedostanou ani do oceánu. To je Markusovo a Anino krédo, jsou neúnavní. Vyrazili za dalším dobrodružstvím. Tentokrát chtějí na kole zdolat 3200 km dlouhou trasu mezi Vancouverem a Tichuanou, aby o svém názoru přesvědčili každého, koho během svého putování potkají. Plasty jsou podle nich až výsledkem problému, který je nutné vymýtit u zdroje. Využívání plastových materiálů přináší společnosti a spotřebitelům obrovský prospěch v otázce uchovávání potravin, lehké přepravy a tak dále. Vzdát se těchto velkých výhod kvůli nápravě něčeho, co je až na konci životního cyklu produktu, by bylo velmi hloupé. Navíc za to může především nesprávné chování lidí a společnosti. Totéž slýcháváme od výrobců zbraní. Zbraně lidi nezabíjejí, to lidé stisknou spoušť. Stejnou frázi opakují i výrobci plastu. Plasty nejsou problém, to lidé jsou tím problémem, to oni odhazují odpadky. Neexistuje ale žádný způsob, jak každého člověka na této planetě naučit, aby se plastů zbavoval řádným způsobem. Průmysl a výrobci proto jsou zodpovědnost za to, aby navrhli produkt, se kterým nebudou spojené takové následky, jakých jsme svědky, když ho lidé odhodí nebo když z popelářského vozu odletí igelitový sáček. Dokážeme se obejít bez plastů? Odpověď zní v tuto chvíli ne. V Evropě se však několik obcí snaží je alespoň omezit. Pobřežní město Lorient se s problémem znečištění plasty potýkalo od samého začátku. Trápilo ho znečištění tamních pláží a moře. Před 10 lety proto přistoupilo ke změnám. Je tady chleba, zelenina, od všeho trochu. V letních měsících tu míváme i spoustu odpadu z místních zahrad. Například kytky, trávu z trávníků a tak podobně. Zkrátka všechno, co mají lidé doma a co podléhá rozkladu. Tyto tašky jsou jednou z mála alternativ svých igelitových protějšků. Organický odpad se každý týden sváží v taškách vyrobených ze škrobu. Není nutné ho třídit. Tašky se přirozeně rozloží spolu s potravinovými odpady. Ekologické tašky se smísí s organickými odpady a během 3 nebo 4 týdnů se zcela rozloží. Bramborový a kukuřičný škrob, ze kterého jsou vyrobené, reaguje jako jakýkoliv jiný organický materiál, například jako slupky od brambor. Vzniklý kompost zužitkují místní zemědělci. Zpátky do půdy se tedy každoročně vrací 2 miliony ekologických tašek. Přírodě se tak pomáhá od plastů, které by se jinak povalovaly kolem nebo skončily v moři. Úspěšně jsme dopluli na Havaj, abychom upozornili na problém zamoření oceánů plasty, které jsou vyplavovány podél našich pobřeží. Přednášky Markuse a Anny navštěvují během jejich cesty z Kanady do Mexika stovky středoškolských a vysokoškolských studentů. Možná si říkáte, že když zvíře sežere kus plastu, vejde mu do těla tlamou a druhým koncem vyjde zase ven a je po problému. Potíž ale je, že ten druhý konec je příliš malý, takže plasty obvykle zůstávají dlouhou dobu v jeho břiše. Plasty ani jejich částečky nejsou neškodné. Není to tak, že by tam jen tak byly a nic nedělali. Markus má ještě jednu otázku. Do plastů se průmyslově přidávají miliony tun chemických sloučenin. Jaké mají účinky? Tito sladkovodní plži citlivě reagují i na ty nejmenší změny prostředí. Slouží jako stráž. Federální agentura pro životní prostředí požádala jednoho dne Jerga Elmana, aby zjistil, jakým způsobem se na tomto plžovi projeví chemická látka, jejíž důsledky jsou stále neznámé, bifenol A. Výsledky studie ho překvapily.
Byl to pro nás nový jev. Těchto pležů jsme zkoumali tisíce a s ničím podobným jsme se nikdy nesetkali. A tak jsme experiment zopakovali. Jednou, po druhé a dokonce i po třetí. Jerk zjistil, že 10% samiček vykazuje výrazné pohlavní deformace a produkuje 4x více vajíček než obvykle. Děloha se dvěma žlázami je u supersamičky viditelně větší než u normální samičky. U tohoto konkrétního druhu se navíc vyskytuje velká ruptura vejcovodu. Představte si, kolik těch vajíček muselo být, aby vejcovod takovým způsobem protrhla. Je to, jako by vybuchla sopka. Jerk si položil otázku, kde se bifenol A vyskytuje. Odpověď zněla v našich plastech. Tento antioxidant se přidává do dětských lahví, do lahví obecně a do obalové techniky, ale také se z nich uvolňuje. Šokovalo mě to. Je totiž třeba si uvědomit, že tato testovaná koncentrace se může vyskytovat ve všech povrchových vodách. Je těžké uvěřit, že tak nízká koncentrace bifenolu A, která se v přírodě může zcela běžně vyskytovat, má tak silné účinky, že zabíjí zasažené samičky. Vědci teprve začínají zjišťovat, že plasty v oceánech uvolňují do prostředí chemické látky, jejichž účinky jsou zatím neznámé. Kolik jich unikne, jakmile se produkty dostanou do vody? Jak se tyto kontaminanty akumulují v potravním řetězci? Postihují mořská zvířata? Do jaké míry? Přesně tyto otázky se snaží zodpovědět tým ze Světového fondu na ochranu přírody prostřednictvím zkoumání plejtváka myšoka, druhé největší velryby na světě. Aby vědci zjistili, zda jsou tato zvířata kontaminovaná, museli prozkoumat vzorky jejich tuku. Výsledky biopsie hovořily jasnou řečí. Stejně jako medvědi lední a velryby černé, obsahoval i tuk plejtváků látky zpomalující hoření, které se přidávají do plastu. Nikdo zatím neví, jak zmíněné kontaminanty tyto druhy ovlivňují. Nacházíme se uprostřed širého moře. Všechny kontinenty jsou na míle vzdálené a my tu nacházíme látky a kontaminanty, které tu nemají co dělat. Vznikly sice stovky kilometrů odtud, ale přinesl je sem proud. Nejvíce ze všeho mě trápí, že znečišťujeme celou planetu, včetně těch nejodlehlejších a nejdivočejších míst. Jerga, kterého jeho vlastní zjištění šokovala, zajímalo, zda potraviny zabalené v plastu, které denně konzumujeme, nejsou kontaminované určitými substancemi. Proto umístil do lahví s vodou na 4 až 8 týdnů další plže. Plži umístění v petlahvích produkovaly daleko více embryí než hlemíždi v lahvích ze skla. Petlahve obsahují v plastovém materiálu složky, které se uvolňují do kultivačního prostředí plžů. Netušíme, o jaké látky se jedná. Zatím jsme je neidentifikovali, ale jsou evidentně estrogenní.
Musíte si uvědomit, že než uvedeme materiál nebo látku na trh, absolvuje laboratorní testy, které odhalí, zda jsou škodlivé. Výsledky se předávají vědeckým a veřejným organizacím, které rozhodnou, zda je bude možné obchodně využívat či nikoli. Úřady navíc neustále kontrolují všechny produkty, které prodáváme. Je těmito chemickými produkty ovlivněn i člověk? Nikolas a Aurora, pár, který používá plasty jako všichni ostatní, souhlasili, že se podrobí krevním testům. Šana Svonová je epidemioložka. Už léta provádí testy plodnosti. V roce 2005 začala zkoumat účinky ftalátů, dalších chemických látek přidávaných do plastů. Vybrala ženy s vysokou hladinou ftalátů v moči a zkoumala, jakým způsobem se projeví na jejich novorozených dětech mužského pohlaví. Podobný výzkum nikdo předtím neprovedl. Ftaláty, především ty, které nás nejvíc znepokojují, se nazývají antiandrogeny. Snižují hladinu testosteronu a působí tak i u dospělých. Daleko závažnější ovšem je, když k tomu dojde v děloze, protože změny, které zde nastanou, jsou na celý život. A protože se jedná o antiandrogenní látky, které snižují hladinu testosteronu v nejzásadnějším období, dochází ke změně vývoje mužských genitálií. Řekneme-li to laicky, embryo normálně začíná jako dívka a teprve pak se pod vlivem testosteronu mění na chlapce. Jestliže se ale určité ftaláty vyskytují v těle matky, ve zvýšeném množství, je tato fáze narušena. Ftaláty se používají ke změkčení plastů například při výrobě potravinových obalů a hraček. U hlodavců však způsobují feminizování druhu. Varlata zmizí a penis se zkrátí. Vzdálenost mezi varlaty a řitním otvorem, která je u samců obvykle dvojnásobná, se zkrátí a pohlavní orgány mají spíše samičí podobu. Šana měla nápad i odvahu pokusit se provést u dětí stejná měření a dosáhla totožných výsledků. Když byla hladina nejtoxičtějšího ftalátu, označovaného jako DHP, v moči matky vyšší, varlata chlapců obvykle zcela nesestoupila do šourku a měli výrazně menší penis. Sice nejsem odborník na lidskou toxikologii, ale ani jako ekotoxikolog bych nepředpokládal negativní účinky u dospělých. Řekl bych, že dospělým, kteří pijí minerální vodu z petlahví, absolutně nic nehrozí. Hovoříme-li ale o těhotných ženách nebo velmi mladých dětech, už o tom tak přesvědčený nejsem, protože v těchto velmi citlivých fázích životního cyklu je na místě vyhýbat se jakýmkoliv estrogenním chemickým látkám. Ano, plasty obsahují látky, které mohou v konečném výsledku migrovat, ale pouze v nepatrném množství, hluboko pod normami. Někteří odborníci používají neoprávněné operační postupy, kterými vyvolávají emoce, které následně zneužijí média. A tak se mezi veřejností šíří bezdůvodná panika. Žijeme ale v demokracii, takže každý má právo vyjádřit svůj názor. Skutečně vědci šíří poplašné zprávy, nebo si pouze pokládají nové otázky? Nikolas a Aurora se právě dovídají výsledky svých krevních testů na přítomnost chemické součásti plastů, bifenolu A. Obecně vzato jsou tito dva lidé stejní jako vy nebo já. Je to tak říkajíc průměrný vzorek, to ovšem znamená, že bifenol A máme v těle všichni. Jak víte, tato látka dříve neexistovala, naši prarodiče ji v těle neměli. Je to chemický produkt vytvořený průmyslem, kterým jsme nyní všichni napuštěni.
Ve Francii nebyl dosud proveden žádný epidemiologický výzkum tohoto druhu, ale všechny osoby testované ve Spojených státech měly v těle nejen bifenol A, ale také ftaláty. Navzdory znečištění oceánů a vlivu na zvířata, navzdory kontaminaci vlastního těla, se člověk ještě nerozhodl plasty ze svého života vyloučit. Jejich produkce se naopak každoročně o 10% zvyšuje. V Indii se plasty využívají 20krát méně než v Evropě a Spojených státech. S miliardou obyvatel se však brzy dostane do první trojky největších spotřebitelů. Jak zvládne tato země přestat znečišťovat řeky a pobřeží svými plasty? Jak dokáže nadále absorbovat naše odpadky? Plasty? Náš nepostradatelný spojenec v každodenním životě. Mysleli jsme si, že jsou neškodné. Do oceánů jsme jich za několik desetiletí nasypali nejméně 100 milionů tun, ale nyní dochází k bumerangovému efektu. Situace je beznadějná. Zhoršuje se téměř exponenciální řadou a neobjevují se žádné známky zlepšení. Vypadá to, že nikdo si nedokáže představit budoucnost bez plastů a nikdo není ochoten přiznat, že změna potřebná k odstranění problému znečištění plasty musí být drastická. Nevýznamná drobná změna vůbec nic nevyřeší. Markus a Anna se odmítají vzdát. Děkujeme, že jste dnes přišli. Dnes je den, kdy si připomínáme znečištění oceánu. Všude, kam přijedou, nadále pokračují ve svém boji za změnu zákonů a definitivní ukončení věku plastů. Změnit myšlení lidí nemůžeme. Možná bychom je měli vystrašit, aby se všech těch odpadků